Tak první lednový zápas, nebo vůbec první zápas v novém roce, můžete nám ho nějak rychle zhodnotit? Tak my jsme měli docela dlouhou pauzu, protože poslední zápas se hrál 15. prosince, takže jsme si jako byli sami zvědaví, jak nám to půjde, nepůjde, ale trénovali jsme samozřejmě přes svátky, ale měli jsme teďka trošku problémy na obraném doskoku, ale v poločase jsme si všechno řekli, přitvrdili víc v obraně a to se nám potom povedlo a natáhli jsme to v poločase, to bylo vyrovnaný, ale natáhli jsme to potom o 20 bodů asi, takže potom už jsme si to pohlídali v závěru. A v čem myslíte, že byl ten klíč vůbec k tomu úspěchu v druhém poločase? No právě myslím, že v tom, že jsme potom zagresivnili a víc prostě se soustředili na ten obranný doskok, na který holky z Chomutova hodně chodí na útočný, takže jsme si to víc pohlídali. A další zápas, který vás čeká? Teďka budeme hrát v úterý se Slovankou o postup do finále českého poháru. Tak hodně štěstí a děkuju. Děkuji taky, nazdar. Tak Eliško, první zápas v novém roce. První polovina byla dost vyrovnaná. Co se stalo v té druhé? Tak myslím si, že do první poloviny jsme nastoupili až překvapivě, nebáli jsme se ničeho, nebáli jsme se zakončovat, docela nám i padalo, hejbali jsme se v útoku a myslím si, že druhá polovina rozhodla to, že by nezačali neuvěřitelně rychle běhat do rychlých protiútoků, ale my jsme nebyli schopni to potom ke konci zastavovat, pak nám přestalo nám padat a trápili jsme se v útoku. Myslím si, že budeme se do příštích zápasů hodně zlepšit útok, aby jsme zase vyhrávali. Dvě hráčky vlastně z Levhartic byly vyřazeny. Co vlastně přispělo k těm faulům, nebo čím to vůbec bylo? To se dost těžko jako hodnotí, protože si myslím, že něco fauly zase nebyly. Je to asi všechno daný agresivitou a tím zápasem, jak se k tomu postaví rozhodčí a takhle to hold prostě někdy je. A to asi nevím, co bych tomuhle řekla, protože to tak prostě je. No. A příští zápas, který vás čeká? Tak příští zápas hrajeme Cevl, hrajeme ho doma s Pěšťanskýma Čajkama, teda domácí zápas, ale jinak další zápas nás čeká Slavie, kdy hrajeme příští středu a hrajeme český pohár, takže si myslím, že to bude dost zajímavý zápas a velmi vyrovnaný, takže nám přijďte fandit. Tak děkuju a hodně štěstí. Děkuji moc.